Tak ahoj, všimli jste si, že má zajícové triko, že jsme byli rozloučeni ze školky, tak já už půjdu do školy. Ale na moje děti přijde. Tak, dneska zase začneme s dinosaurama. No a když před tím dinosaurium dáme nějakou nebo nějakou, no podíváme se na vajíčko Styrakosauria potom, nebo co to je za druh. Tak teďka půjdeme na dina, počkáte tu, jo. A nebo si to máme, co chcete radši, aby jsem si to dal počkat. Tak, počkat, jo. Takže tu mám krabici, to je nové, jo, tady to je nové, věřte mi. Takže to musíme rozbalit z těch nůžky. Tady z těch nůžek to musíme rozbalit. Takže jsem zvědavý, co tam budou za dinosaury. A zčuji asi kuky. To ještě nemám. Aj! Takže T-Rex. Ale no víte, že jsem vám ho ukázal, že jsem, no, to je nový a na příští videu to ukážu. No je a ze šlichu, to oni tak posílají, víte. To není, že jim tam má cenovku a u nás to je jinak v Česku. Quelatklus. Brachiosaurus. Takže přešlej. Takže tu mám Stegoceratops, ale nemám je vůbec počné. Ani z obchodu. Spinosaurus. O, velký, to je sešlej. Takže Elosího je a tu je robot. No, že se vám líbí moje dinosaury a můj příběh. Takže to je robot, no, to je to je Dinosaurus, víte vy, co to dělá? Kolečko, vidíte? No, Velociraptor. Stegosaurus.
jak. Takže Exicloxix, Biosaurus, Dilophosaurus, T-Rex, já zběhám. Triceratops, jak Stegosaurus, Brachiosaurus, Indominus rex, Triceratops, Indominus rex, Triceratops, tu mám Dilophosaurus, Triceratopse, Ankylosaurus, Stegosaurus, Ankylosaurus, Motyl, Dimetrodon, tam to jsem chtěl tam. T-Rex, Stegosaurus, Stegosaurus a Kainotosaurus. Tak, a Cilposaurus, Allosaurus, Spinosaurus, Dimetrodon, Triceratops, Ankylosaurus, T-Rex, Baby, to je hrozné. Tak, nevadí, když se to samo vypne ten telefon. Už se s vám teďka rozloučím. Ahoj. Allosaurus, nebo velký aptoj, Styracosaurus, Ornitholectus, Styracosaurus, Ankylosaurus, Elophosaurus, Styracosaurus, Triceratops, Kentosaurus, Augustiana, Dilophosaurus, Tyloida, kde tu běhají? Brachiosaurus, Ankylosaurus, dělej, Dimetrodon, Velociraptor, Mimi, Spinosaurus, Brachiosaurus, nevím. Tak, ahoj. Viděli jste můj díl hezký? Tak, teďka se podívejte na překvápko. Počkat, mám ho ukážu. To není Triceratops. Tak, konec, můžu vám ještě ukázat něco. Už vyrostl, že pěkně. No tak. No tak, ahoj. Ahoj, ahoj. Konec maličký. A já vám ji... Nem tudja. Nem ráveszi tőle.
Táňo! Tak ahoj, už se s váma rozloučím. Ahoj a ještě nezapomeňte se dívat na můj díl. Subscribe, dívejte se na můj díl dál, ale dívejte se fakt, protože teďka jsem smutný, že mi tam nikdo nepíše a jsem smutný, no. Tak jsem smutný, no. A pusťte mi tam konečně. Dívejte se, aspoň na mě několik lidí. A jo, babičko. No tak aspoň mi to udělejte. No, já chci mít tež takovou radost, jak vy, že vám tam někdo může písat. No, tak. No, víte. No tak. Ty jsi silák, ale. Oj. Takže no, tak. No, mějte se hezky a vidíte, tu mám tež takého vodního stegosauria. Počkat, nevidíte ho, že? No tak mám ještě stegosauria, tam to, co vyrostl v vajíčku, další stegosauria, vidíte? Další stegosauria. No vidíte, tak mám 3 vody, tak no. Tak, dívejte se na můj díl, zmačknete slavný Slav Kvasnička, dívejte se na můj díl, mám tam 8 nebo 7 nebo 9 dílů. Já zase dneska, jak budu ve vaně, budu možná točit, jo. Tak, ahoj, pěkně se mějte a budete i můj běhama jaddina, hele. Tak a teďka se mějte hezky, tak ahoj miláčkové a píšte mi, nezapomeňte, ahoj a dívejte se na 5 podbaží, dinosaury a tak z Jurassicu a dívejte se ještě na Maty Pijovní 12. měsíc a tak ahoj. Čus, já už to vypnu, jo, můžu. Ahoj.